to být. Jo. Filipe, tam chceš být? Tak 5 kilo, ale mě dej. No jo, jasně. Tak jo, kamarádi, vás vítám u tohoto videa, kde teda tak nějak lehce rozumně zdokumentují Exponaber svaly. Teďka jsme tady někde úplně na brutálním, epickým, největším na světě parkovišti. A samozřejmě jsme zaparkovali úplně na konci, aby jsme měli kardio. A to nevadí. Ale co vám povím, ještě než tam dojdeme a ještě než natočím něco vevnitř, tak cesta opět byla taková celkem výživná, protože jsem měl vlakem ze Zábřeha. První půl hodinu jsem stál, protože tam bylo lidi jak najebanejch. Další hodinu jsem byl prostě mezi čtyřma paníma, kde mě strašně bolelo koleno, ale úplně, ty vole, tady lítají nějaký helikopotvory, nebo co to je? Ne, vidíte to? Epic. Pak jsem byl mezi čtyřma paněma, kde jsem si nemohl natáhnout nohy, já mám bolavý koleno zase. Dlouho jsem měl pravý, teď mám zase levý koleno bolavý. A potom, když ty paní konečně odešly, tak tam přišla nějaká maminka s dvouma dětma, ty byly naproti mě a furt mě do toho kolena kopali, takže jako jsem měl fakt velice výživnou cestu. Když jsem jel do Prahy, tak jsem měl hrozný hlad, kamarádi. Normálně jsem si dal hambáče, nějakého dietního hambáče samozřejmě, že dobře jsem v dietě. A pán. A normálně pán. Mu udělám reklamu tady z téhle hamburgerárny, mi normálně věštil budoucnost tady podle mého data narození, a nevím, jestli to vidíte, a to jako zdarma. Mi věštil budoucnost podle, že jo, podle toho, když jsem se narodil, a řekl mi prej, že jsem namistrovaný zmrt, mistr světa, co má ve všem pravdu, a prostě, tak tam to měril, ne. A jako bylo to for fun, byla to sranda, ale hamburger nic moc teda, no. Tak snad se na to teďka nekouká. Já jsem fakt udělal reklamu. Snad se to teď nekouká. No a my jdeme dovnitř a to nějak postupně zdokumentuju. Takže koukejte. Filipe, chceš ještě něco říct? Dobře, dobrý. Ne, nebudeme rejpat. Jo, očividně, jdeme dobře. Tady už se bouchá, ty vole. Já jsem teďka... Ne, tak nic, já jsem teďka zapl kameru, tak počítám, že bodec pojede, ty úplně největší bomby. Se stydí. Asi se stydí. Jo, tak asi jdeme dobře. Asi jsme tady. Co, Filipe, chceš to ještě napumpovat, než půjdeš dovnitř? Skutečně, já jsem tak pumpovaný, že nepotřebuji. Nechceš to napumpovat, jo, než půjdeš dovnitř? Ty jo. Ne, já nemám co pumpovat. Zaparkovaný moje auta. Písty, ty vole, tak to chceš. Chceš? To chceš. Bum! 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 Aleš Bursa a CzechVirus, jeden z našich hlavních partnerů, mladá česká firma, která si získává své zákazníky svojí nekompromisní kvalitou a transparentností, a mezi její hlavní tváře patří především Pavel Beran. Pavel Beran, legenda, máme určitě rádi. Čo, Pavle? Můžu se učit. Ahoj lidičky, já vás zdravím. Já bych na pódium pozval ještě další členy, jelikož my dva s Alešem samozřejmě nejsme jediný. Takže poprosím Filipa Grznára a Pavlínku Valigurovou. Tak děkujeme za potles. Tak jak to na těchto akcích bývá, i my jsme si pro vás připravili trapnou soutěž. Takže my jsme poprosili jako první soutěž bude držení proteinu s nataženýma rukama, takový ty klasické ptákoviny, jako vymyšlí všichni. Ty můžeš jednou, Filo, asi jednou, když zkusíme to jednou. Takže poprosíme tři odvážlivce, tři kluky, Pavlínko, vyber. Zalapovat si
Tak jdeme do toho. Tak, to nás volíme tady ještě chytku. Kdyby to vzal za prsty, tak jsme jen. Tak, jedna. Druhý, dolů, dolů. A připravte se sud. Výborně. A tady jedna je mašina. A sud ho musí stát. Musí ho postavit. Výborný. Démono. A třetí. Démono. Delakta. To bude zakysáný. Pojď do toho. Obrovská celebrita. Čau, čau. Tak se s ním taky vyblízkujem. Ty vole. Dívej, teď si mě to chtěl říct, vole, čekáte na Bejra, ne, vole, až vám něco doveze. Vajdos, Alešku Vajdos potřebujeme. A drobázky. Ty vole, takový žebrácí tady. Počkej, ty chceš nějakou celebritu na XFR? Sejmi jeho, spíno. Počkej, výzva, challenge, budeme do toho. Dáme si, Filipe, dáme si do držky. Ne, si dám prdel. Navíc, ale už vlastně nic nemá cenu, protože já ti pak musím ukázat jednu brutální konverzaci, kterou jo, tak dneska je, toho vole. Ale hele, mám na tebe velice, já nevím, jak to natáčím, mám na tebe velice důležitou otázku. Takže si rozmyslí, co si řekneš, že to kurva důležitý. Filipe, vole, jak to, že mě do piči neodebíráš na YouTube, vole? Já myslím, že jo, vole, tak to je zásadní chyba, ale opravdu jim si, vole. Já si dám prdel, vole. Dobrý, hele, jdeme pokecá na chvilku. No, kde tě teda fanoušci tady mohou dneska vidět a potkat? Tady na tom hlavním stánku, na Versoli, ale já se tady pohybuju tak všude pořád, takže... Takže vyfotit, prostě nějaký zapozovat s tebou a tak dále, jo? Jasně, s tím, že v 18.00 máme ještě druhý meet and greet tam. Druhý meet and greet, tamhle vzhledu ty stěny. A fotku se mnou už máš? Fotku s tebou? Ano. Ne, tady s další celebritou. On je nervózní, vidíš to? Nervózní. Asi má vysazený. Ne, vole. Mě to nemůžu říkat do videa. Ty vole, tak ti Prej. Prej má tady ale nejlepší semináře, nejvíc štipný Prej. Ale to věřím, znáš, že super. Jo, kolik jak svině. Tak si jim uděláme fotečku. Jo, vypejskám se. Ale je nervní, že? Je nervní. Asi má vysazený. Ne, spíš mě pošle do prdele, mě za chvíli přijde. No, ale on je úspěch násobný mistrství za karatem. On přece v jednom videu říkal, že nemá rád, víš, jako když lidi otravují, takhle si pamatuješ, když jde nakoupit a tak, to v jednom videu říkal. Přesně, na hambáš, když jde na to. A je vidět, že teda ten už je odeštvé. Jo, on startuje, za chvilku vystartuje. Vidět před chvíli, jak ti na tebe cukal. Jo, nám rozbije trošku normálně. On říkal, ani to neskušení, ale to neskušení. Tak, nám rozbije trošku, jak to vidím. Ale já, když tak mu hodím tu trošku pod nohy a utečem. Já myslím, že mu neuteče. No, vlastně mi neutíkal. A moc utíkat neumím. Poštěj sprint, že? A to je fakt. No, to je na 50 metrů, pak mě dojde. Tak jo, ale už ho nebudeme šikanovat. A ne, nebo budeme, určitě ještě chvíličku budeme šikanovat. Já potřebuji do Berana. Už moc? Asi, fakt, dívej se. Bo. Jo, tam je Pavel Beran. Kamarádi.